Není moc míst v Hradci Králové, kde najdete 100-metrové byty. Tady ano. Nacházíme se na třídě Edvarda Beneše a novinkou v mé nabídce je byt 3+1 se dvěma lodžiemi. Pojďme se tam společně přesunout. Ať už hledáte prostorné bydlení pro svou rodinu nebo investiční byt, zde oceníte 3 samostatné neprůchozí pokoje. Bydlení jako stvořené pro rodiny s dětmi. Výhodou bydlení v této lokalitě je fakt, že všechny služby zde máte prakticky za rohem. Polikliniku, fakultní nemocnici, autobusy, školy, školky, obchody, tady vám nic chybět nebude. Tak jestli vás tato nemovitost oslovila, budu se těšit na osobní prohlídce. Na viděnou!